Honzo, jak dlouho bude bolet vyřazení z Ligy mistrů od Ferencvároše? Tak bude to bolet hodně dlouho, protože jsme si vyzkoušeli, že s nima můžeme hrát a byli jsme favoriti, ale prostě nepadlo nám to a je to pro nás velká ztráta. Co vám chybělo v tom dvojzápase? Střílení gólu jednoznačně, protože jste viděl dneska šance jsme na to měli dost, skoro jsme je k ničemu nepustili a prostě ty šance, co jsme měli ve Ferencvároši a co jsme jim nabídli, tak oni proměnili a my dneska ne a proto nepostupujeme. Vy jste do hry přišel v průběhu druhého poločasu, hned jste se tam prezentoval takovým ambiciozním průnikem. Udělal byste teď něco jinak? Chtěl jsem si to takhle vzít a teď bych prostě střílel, jo? Neměl jsem prostě hledat lepší postaveného hráče, protože měl jsem to vzít na sebe a tu střelu mám dobrou a teď mě to mrzí ještě obzvlášť, protože jsme nedali ten další gol. A pak jste ještě střílel v 89. minutě, tečovaná rána, nevěděl jste nahoru, už mi cítí. Už jsem ho tam tlačil očima, abych řekl pravdu a hrozně jsem si to přál, protože kluci dneska první poločas to odmakali a byli jsme prostě jasně lepším týmem, ale hraje se na góly a ty jsme dneska nedali a proto nepostupujeme. Čeká vás playoff Evropské ligy. Je dobře, že se hraje tak v rychlém sledu? Ano, protože my jsme si toho zkoušeli, hrajeme takhle každou sezónu a teď se připravíme na Boleslav a pak máme playoff Evropské ligy a to určitě chceme zvládnout, protože Slávě do Evropy patří a my se nesmíříme s konferenční ligou. Honzo, díky. Taky děkuju, nashledanou.